Když někdo nechce udělat něco, co se po něm žádá, obvykle to odbude tím, že řekne, až naprší a uschne. Někde taky říkávají, až bude za čtyrák pětník. A nebo si dají ruku někam sem a řeknou takovýhle fousy. Já ovšem znám vesnici, kde se v takovém případě říká, až opadá listí z dubu. Čupera pil, propil krávy, propil koně, propil žebřiňák, no zkrátka zadlužil statek, až se mu sousedi zdaleka vyhýbali. Měl hezkou ženu, Julinku, s velikýma černýma očima. Kolikrát mu říkala, aby se rozhodl mezi ní a Kořalkou. Kolikrát ho křísila, když ho z hospody přinesli a posadili na hnůj na dvoře jako na trůn. Čupera teď právě šel přes své pole a myslil na Julinku. Kolem sebe viděl než zanedbaný úhor. Sousedu mu se to zelenalo, na jeho půdě bodláči a bejlí, husté jako větrolamy. Mít peníze šel by se opít, aby zapomněl. Který čert mě tohle byl dlužen. A to je dost, že jste si na mě vzpomněl. Čupera hned věděl. Čert. Již dlouho vás pozovuji, jak si špatně vedete. Nechcete, abych vám pomohl z Bojendy? Mluvil gramaticky správně, avšak s lehunkým cizím přízvukem. Je mi ne a jak. Navíc se Čupera nezmohl. Umluvili, že na Čuperových polích bude do rána pohnojeno, zoráno, zvláčeno, křížově zaseto a co třeba vyjednoceno. Sklízet bude ovšem Čupera sám, ale měl by si obstarat včas pomoc, protože klasy budou sypat čtyřnásobně. No, tak vám teda děkuju. Nikuve, zadámo nehlabe, pane Čupevo. Po klienty v zaviněném úpadku máme zvláště výhodné termíny. Vy se nám, pane Čupevo, vy se nám upíšete kový. Svou vlastní ovšem. Smluvně se zavážete, že nám předáte to, o čem nevíte, že teď máte doma. Čupera uvažoval. Co by mohl mít doma, o čem neví? O Julince ví, o Almaře, chlívy jsou prázdné, to ví taky. O krucifixu na chodbě ví, o holubníku. No, tak platí, platí. A když si proto přijdete, kdykoliv věk, abych byl doma. My si po upsané přijedeme v sedle na prapodivném tvoru. Když se vám podaří, pane Čupelo, vyjet nám na poti, na ještě prapodivnějším tvoru,
Vyhrál jste a váš závazek se uší. Chcete podepsat? No mordě, to musím říct, totiž chci říci. To je kulantní, že ano. Tedy to je. Předáte to, o čem nevíte, že teď máte doma. Úroda byla obrovská. K Čuperovi přijížděli z okresního města odborníci, brali vzorky půdy. Splatil dluhy. Pil sice, ale už ne tak často a ne tolik. Sousedi se mu přestali vyhýbat a s úrodou to měl Čupera rok od roku lepší. Přece u Čuperů něco vázlo. Julínce se vracel oheň do černých očí, to je pravda, ale hlavu si nepřestala lámat. Posledních 5 let se Čupera bál. Čekal, kdy si přijedou pro malého Jeníka. Věděl, kolik uhodilo. Šla kolem hřbitova stará žebračka. Pompadůrka se jí říkalo. Čupra jí to všecko vyklopil. To, co před lidmi styděl se na sebe říct, povídal žebračce. Snad proto, že ji nikdo v okolí za člověka nepovažoval. Víš, Čupero, za to všecko můžeš poděkovat Rumu. Já bejvala za mlada v Brémách. Taky jsem si svoje vypila. Podívej se na mě. To, co tu teď stojí, udělal Rum z hezký holky. Já ti pomůžu. A jak pak bys mohla? Dnes má přijet čert na podivným tvoru, je to tak? Tak. A čerti jezdívají od Budějic, z jihu. Vylezeš na strom a jakmile ho tamhle pod skalou zmerčíš, vyšvihneš se na mě a pojedeme mu naproti. A dřív ale přineseš med, peřinu a koňský vohon. Hoď sebou. Nebylo času, aby se Čupera ptal na podrobnosti. Za chvilku byl spocený zpátky se vším, co baba potřebovala. A na strom. Jede.
dojem. No, je to malý, je to zrzavý. Mordy je liška, jede na lišce. Ten se bude divit. Čert se nejenom divil, ale strašně se chechtal. Vyhrál jste, pane Čupeo. Ty si tímto dobovým skutkem smazala všechny hříchy s bojem. Gratuluji. Však jich tolik nebylo. Nechtěl bych je házet přes zeď. Lidé se hodně divili, že Čupera postavil pompadůrce domek a že ji poslal do Poděbrad do lázní na rekreaci. Řekli si však, že od toho podivína se dá čekat lecjaké překvapení. Vždyť ze smutného Čupery se stal nejveselější chlapík z okolí. Bylo hodně mužských, kteří zvedali loket, když chrstli do sebe panáka, ale málo kdo to uměl tak bravurně jako Čupera. Teď, co mu sěníkem otrnulo, netrvalo dlouho a pil jako tenkrát, než potkal chasníka v zaprášeném fráčku. Čerte, čerte. Po Ávě nám došel ceník s celou vadou nových nabídek. Vás by mohla zajímat stovánka 111, heslo hodiny ozvat. Mě by mohlo zajímat jen jedno, pane reprezentante. Jak bych se totiž mohl odnaučit pít? Odnaučit pít? Vážený muži, to z dobrých skutků ten nejlepší. Náš podnik však, jak je všeobecně známo, se specializoval, vekl bych, opačným směvem. Dám vám za to svou duši. A to víte, že pojdete peklem, než se odnaučíte pít? Chcete-li, začneme hned. Musíte ovšem opravdu chtít svou vůli, co složku. Musíte do podniku vnést vy, jen vy, a nikdo jiný než vy. A kdybyste si pro mou duši přišli, lhůtu si určíte sám. Není to běžným zvykem sice, ale za tu pompadůku si zasloužíte výhody. A kdybyste tak myslel, pane Čupelo, no řekněme tak, až opadá listí z dubu, jestli vám to vyhovuje. No proč ne? Pěkně si sedněte, tak, pohodlně. Zavřete očička, pane Čupelo, tak. A teď otevřete, že to nebolelo. Thank you.
Poslejte se, pane Čupeo. Teď už pít nebudete. Nebudete-li chtít, ovšem.
Zatím vás vůle nenechala ve stehu, totiž ve štychu. Já se nebojím. Nepochybuji. Nože, zde je kopie smlouvy. Až opadá listí z dubu, že ano, je to tak správně, co? Tož, mě jalo. Užijte si pěkně. A teď zavřete očíčka. Já. Když je Čupera otevřel, seděl na svém poli a podle sluníčka to byly sotva 2 hodiny, co se rozhodl nepít. První slova, která doma pronesl, byla k Julince. Už nebudu pít. Viděl, že mu nevěří. Nezbylo mu, než se s tím smířit a dělat to, co lidé dělají neradi. Měnit slova v činy. Přešel podzim, stromy zahodily listí. Čupera seděl doma a říkal si v duchu, že by bylo dobře, kdyby měli holčičku k tomu klukovi, aby byly v domě 2 páry Julinčiných očí. Čím můžu posloužit? Dobrá, vezmeme to lesem. A rozloučit s paní Chotí a synkem se nechcete? No ani ne. Pane Čupero, vy jste mě velmi překvapil. Čekal jsem, že se budete ošívat a prosit to odklad. A vy si vykvačujete do pekla jako na špacíl. Ale to je omyl, mladý muži, já nejdu do pekla. Já vám jdu jenom ukázat názorně to, co patrně ušlo vaší pozornosti. Račte se laskavě rozhlédnout po stromech. Zatímco ostatní listnáče mají holé větve, duby mají listí, sice žluté, ale na větvích. A budou je mít až do jara. Víte, pane čerte, až na jaře vypučí nové dubové listí, pak teprve to staré opadá. Dub vlastně nikdy není bez listí. Dobrý den. Čupera už nikdy nepil. Když po křtinách té holčičky s Julinčinýma očima hodovali, nějací lupáci před něho postavili panáka kořálky, aby se prý také napil. Až opadá listí z dubu, odpověděl Čupera. Tak se to v tom kraji vžilo, to pořekadlo. Nikoliv to nepití. Umíte se bát? Máte někdy strach? Tak to je dobře, protože strach, to je něco jako cit v prstech.
A přesto znám jednoho, který nemá strachu ani co by se za nehet vešlo. Jo, každej jsme nějakej. Ale takovej, jako je můj syn František, to je málo kdo. Hostinský ho znal. Já. Jmenoval se Huťásek, byl to potulný muzikant, vdovec a měl syna Františka. Právě o něm mluvil. Když se ten chlapec narodil, všichni se divili, jak je to možné, že tak křehoučkým, droboučkým manželům se narodil takový pořízek. Kluk rost, sílil, dařil se, ale nemluvil. Hrál si s dětmi, ale nemluvil. Když Huťásková umřela, smutný byl, ale nemluvil. Lidi si na to zvykli a všechno plynulo svou cestou, až jednou na zámku byl ples a Huťásek tam hrál. Protože neměl nikoho, kdo by hlídal synka, vzal ho sebou na zámek a dal ho do kuchyně. Sám šel hrát pánům do tance. Když bylo po banketu a ples byl v plném proudu, služebnictvo v kuchyni zasedlo k večeři. Krucinál, fagot, ta polívka stojí za starou bačkoru. Slyšeli jste? Malej Huťásek mluví. František promluvil. Franta mluví. Co to říkal, já to přeslech. Když se trochu uklidnili, pan správce si vzal slovo a povídá: Ty kluku zlata, teď mluvíš jako kazatel. No ta zásoba slov. Proč tak dlouho nemluvil? Proč si neřekl, že umíš mluvit? Nebyl dosud žádný důvod ke stížnostem. Další chod, prosím. Na tohle všechno si hospodský vzpomínal, když se díval na Huťáska, jak smutně sedí nad pivem. A co je s Frantou vůbec teď? Už mluví plyně, co? Jo. Moc to ale nenamluví. Je uzavřený. Ale jinak hodnej kluk. Učinlivý. Sílu má jak bejk. Ale mám s ním starost. Neumí se bát. Ale snad byste nechtěl mít ze syna strašpitla. Ale co vás nemá? To ne. On se vůbec nebojí. On neví, co je strach. Pořád se mě ptá. Táto, co je to strach? Ukažte mě, jak se bojíte. Já bych se to rád naučil. To vás chápu. To není normálka. Slušný člověk se musí občas bát. No. A Franta se nebojí. Neumí se bát. To je o mrtvici. Já vám půjčím pytel přes hlavu, abyste nepromluvil. Budeme zavírat. Jestli umíte držet hubu, tak vám toho kluka naučím bát. Huťásek se vrátil a hostinský mu navrhl, aby Frantu zítra na večer poslal do hospody. No jo, ale zítra máte úterek, to je zavírací den. Právě, že? Protože to každý úterek straší. Ale o tom ani muk. Víte, já bych ztratil hosty. Já to dělám jenom kvůli vám, no. A kvůli tomu klukovi. Huťásek slíbil, že kluka pošle. Thank you.
úterý pršelo dál. V tomhle nečase dorazil Franta do hospody. Tak jsem tu! Táta říká, že prý mě naučíte bát, jo? Co mám dělat? Tadyhle si sedneš, nebo tamhle, to je fuk, a budeš koukat. Tamhle je pípa, kdybys měl žízeň. A v 11 to začne. A jste si jistý, že se budu bát? Abych tady nesivěl zbytečně. Už se setmělo, každý by už rozsvítil, aby se nebál, ale Frantovi se po tmě sedělo dobře. Yeah.
Franta stojí v nálevně. Před ním však stojí někdo, kdo tam nebyl. Pokloní se Frantovi a povídá, že mu děkuje za vysvobození. Býval kdysi tady hostinským, už prý ani dobře neví, před kolika lety, a dával špatnou míru. Za trest musel strašit a obsluhovat všechny umrlé falešné hráče z okresu. Franta mu dal právě ty tři facky, které mu chyběly do správné výchovy, a tím ho vysvobodil. Juché! Spatřili Františka ve dveřích, radovali se. František jim všechno věcně a stručně vypověděl. Nakonec dodal, tak ani nevím, jestli jsem to zažil, a nebo jestli se mi to zdálo. No a ani my to nevíme. Jisté je jenom to, že tenkrát v úterý František neboj zase bát nenaučil. Snad až někdy jindy. Ale o tom nejsou záznamy. Jestliže se v Praze bojíte vstoupit do takových čtvrtí, jako jsou třeba Strašnice nebo Ďáblice, nebo dokonce Hrdlořezy, pak vězte, že se bojíte zcela zbytečně. Nic nesplete člověka tolik, jako jméno vesnice. Řekli byste Dejvice. Dej více. Tam se asi lidi předhánějí v rozdávání. Vůbec ne. Lakotili a hamonili, škrtili, škudlili a byli krkouni. Nejlakomější držgrešle ze všech byla Barka, farářova kuchařka. To bylo každému známo.
Nejenom, že schraňovala šlubky od bustu a šila z nich záclony. Nejenom, že se do zrcadla nepodívala, aby se neopotřebovalo. Ale to byla ona, co tenkrát, když jela do Loun dostavníkem, místo jízdenky chtěla si nechat koleno vrtat a co k tomu nedošlo jenom proto, že když kočímu to koleno ukázala, raději nechal je zadarmo, než by zneuctil nebozes. A tedle barce povídá farář. Co kdybychom to druhé prase dali ani pomyšlení? No tak moment, počkejte, Barko. Myslil jsem na učitelovic. Mají tolik dětí a nám přece jeden čuník stačí. Proč mají tolik dětí? To je jejich věc. Říkejte si, co chcete. Dva čuníci pro dva lidi je moc. Je zajímavé, že přibližně v téže chvíli učitel došel k podobnému závěru. Já tu mám hladový krku jako píšťan u varhan a na faře tam jsou dva vepři na dva lidi. Když se mu tvář vyjasnila, vzal do kapsy kladivo a hřeb a že prý se jde nadýchat trošku večerního kyslíku. Farář mýval psa ovčáka, hlídače, ale Barka ho umořila hladem. To se teď učitelovi šiklo. Šel k faře od lesa a nebylo psa, aby štěk. Barka se běhla k učitelovi. Jestli prý by pan učitel neodklidil prasátko, pan farář se dává poroučet lhala. Do rána jim na faře jedno zgrejzlo a lidi jsou zlí a ještě by mohli říct, že na faře zatajili červinku nebo co. No ale to víte, Barko, ale to víte s radostí. Pro vás všechno. Učitel vzal pytel a trakař a šel pro prase, že prý už ho někde zakope. Toho dne se začalo z učitelovic komína kouřit a kouřit už nepřestalo. Sotva se setmělo, Barka šla courem kolem kostela ke škole. Co to učitelovic, ta chamrať se sakramenská může tuchtit? Že by to prase... No, přece pošlo, ne? Nebo že by bylo nepošlo? Thank you.
přišla o klub pozdě. Učitel právě uzavíral. A pomodlíme se ještě za Barku. Aby nebyla tak lakomá a tak špinavá, aby nemořila prasátka hladem a kočičky a pejsky a aby nežrala žížaly. Všechno vysvětlíme. Řeknou, že jsme ji zabili, že jsme byli v komplotu kvůli praseti, znáš lidi. Učitelová ztratila hlavu a navrhovala manželovi, aby emigrovali, nebo aby zapálili dům a podobné hlouposti. Kam jdeš? Láďo! Láďo, Ládičku! Tebe chytnou? Já už tě neuvidím! Za chvíli jsem tu, konečil ji. A spolkla ho tma. Nevěděl přesně, co s Barkou. Už zahýbal ke zvonici, když si vzpomněl na Kubáta. Kubát pro halíř byl štond hnát blechu přes strniště. Noc co noc chodil hlídat do stodoly obilí, aby mu je někdo nevykradl, ale sotva se usadil ve stodole, už ho popad strach, že by ho mohl vykrást někdo v chalupě a letěl hlídat zpátky domů. Když tak probíhal celou noc, ve dne spal. Kubát hlídá v chalupě, asi tak za půl hodiny ho popadne obvyklá nejistota a strach o zrní a letí do stodoly. A vydá ho. A nachytal zloděje s lopatou v ruce, jak se chystá okrást ubožáka. I ty prevíte, i ty padouchu. Co vás to napadlo? Ženská? Hej, hej, hej! Snad jsem vás. Pro pána krále. Barko! Kubát je z toho zoufalý. Kam ji dát? Najdou ji u mě a řeknou, že se mi z lakoty utlou. Znáte lidi? Co s ní? Ze všech nápadů se mu zalíbil jeden velice škodolibý. Zase se ocitla Barka v pytli a zase byla nesena nocí. Kubát si chtěl nadejít kaštanovou alejí směrem ke Královské oboře, když by byl málem vrazil do chlapa, který přicházel od obory. To je starosta z Dejvic. Byl si zapytlačit v Královské oboře a nese domů pěkného, statného koloucha, jenže je v tom přece jenom malý háček.
Jen se koukni, co jsem dneska ulovil. Ráno, než se začalo učit, našel učitel ve třídě Koloucha. Chvíli si nad ním lámal hlavu, jak a co, ale pak si řekl, že kdo se moc ptá, moc se dozví, a Koloucha zavěsil do komory, aby zvěřina uzrála. Jen to udělá, volá ho před školu Kubát. Jestli prej v noci jako nic neslyšel, tedy jako učitel. Ne, neslyšel. A Kubát jako slyšel? Ne, taky neslyšel. Tak proč se jako teda Kubát ptá? No, jen tak. Jestli pak to už víte o naší barce. Učiteli i v Kubátovi hrklo, v každém zvlášť. Představte si, oznamoval Velebníček, představte si, že jí přes noc na hlavě vyrostly dvě boule. A co jako říká doktor? S úlevou se ptal Kubát. No, kdo by utrácel za doktora? Ona se z toho s pomocí boží, ona se z toho vylíže. I bez pomoci boží, chtěl říct si učitel, ale pro všechno neřekl. A tím to vlastně končí. Jestli jste doufali, že barka se napravila a přestala lakotit, že učitele tlačilo v žaludku i ve svědomí ukradené prase, že Kubár dostal rozum, důstojný pán, že našel důstojnost, že Dejvice si odhlasovali změnu jména na Hamonín, tož teda, to jste si raději měli přečíst nějakou pohádku a neposlouchat tuto pravdivou příhodu. Člověk někdy neví, jak si vysvětlit poselství ve snech utajená a že se lidem zdají věci. Jako třeba mě včera. Jistý Loudal z Raděčic se neustále hádal se svou ženou. I když připustíme, že Loudalka byla od nátury ochotná přijít se s kýmkoliv, kdykoliv a o cokoliv, musíme uznat, že v Loudalově případě měla pravdu ona a ne Loudal. Sázet na čísla je nemrav nemravná, i když to císař pan spotřeby podporuje. Jen se rozhlídní kolem sebe. Ke střechu nám teče. Omítka se drolí. Podlahy žere houba. Protože všecko prosázíš. Však já se jednou trefím a pak si koupím vinohrad. Jen si vzpomeň, co mi stará cikánka prorokovala. Za dva sloupky důkatu a bez velikých ciratů cimbalí a cimbilí.
I kdyby hromy byly, si koupíme vinici, jachacha, a z vinici v opice, jachacha. Cymbaly. Byl jsi zase u Mojžíše na kmince. No, byl. A dal jsem si kminku, protože mám po ní krásný sny. Ty a tvoje sny. Máš styk, že se tobě nikdy nic nestá. Loudalová nevěděla, co říct. Kolikrát ji samotnou napadlo, proč už tenkrát, když prodal její svatební šaty a prosázel je v Lotince, proč mu neutekla? Protože ho měla ráda. Než usnula, chvilku ještě přemýšlela o hádance, kterou vlastně ani uhádnout nechtěla. A nebo snad se bála ji uhádnout. Ráno byla Loudalova postel prázdná a po Loudalovi, jako když se voda zavře. Ajaj, to měl sen a teď tam krade vajíčka, aby měl na Lotynku. Co pak se vajíčka tak častě sbírají? Nebožka, teta tvýho otce mě to ve snu přikázala. Jak to víš, že to byla zrovna ona? Byla to ona. Třikrát mě zaťukala na nos. No, to by vypadalo jako ona. Všechno dělala třikrát. Třikrát z lžíce usrkla. Po třech polínkách přikládala. Třikrát byla vdovou. A třikrát mě za ucho vytahala a já se posadil. Ukázala mě knihu a v ní obrázek. Pak z ty knihy vytrhla list a tam bylo, že v Praze, v domě u turecký hlavy, najdu já poklad. No a pak zakdákala a já se probudil. Hele, dej sem ty vajíčka, dej sem. Ne, prodám Mojžíšovi. Musím ti numera vsadit. Nic takovýho. Sen je sen. Probudíš se jeden. Sprav střechu. Zatejka. A to není sen. Ženská, neblázni. Třikrát zaťukala, tak to je trojka. V pravý ruce kahan, 16. Šílenou spatři ti, 26. Kdáka ti slyšeti, 11. To je tutovka. Blba za muže míti, to je taky tutovka. Dům u turecké hlavy mu padl hned do oka. Veliký dům, veliký. Dovnitř se neodvážil. Postával na chodníku, obhlížel a uvažoval, jak by s hledáním pokladu začal. Koukáte, sousede, jako byste ten barák chtěl koupit. No, proč ne? Jen jestli je na prodej. Ha, za peníze je všecko k mání, milej pane. Aha, tak ono je to takhle. Aha. Člověka by nenapadlo, jak si má vykládat poselství ve snech utajená. No samo sebou. Zítra je tah a já vyhraju vsazenou tutovku. Zítra vyhraju, budu inkasovat výhru, koupím barák u turecký hlavy a hezky v klidu začneme adaptovat, přestavovat, no a přitom přijdeme na poklad. Už se viděl,
jak zítra jezdí v kočáře, kudy dneska ještě chodí pěšky. V téhle náladě přišel Loudal do zájezdní hospody u Zlaté husy. Dal si ukázat volné pokoje. Dlouho se nemohl rozhodnout, až se uvelebil v největším s vyhlídkou na koňský trh. Kam máme poslat pro zavazadla, vašnosti? Zítra, dobrý muži, zítra. To budou fůry zavazadel. Kmínku. Kmínku máte? Máte, no. Přineste mi na pokoj. Litr. Ta noc byla na sny bohatá. Vašnosti, vstávat, sakra, vstávat. Jeden nocleh, litr kmínky, zaplaťte a jděte jinam. Tohle není putika, to je Zlatá husa, pane. Já teď nemám peníze. Kam jdete? Pro policajta. Ne, ne, jenom to ne, neblázněte, teď já mám v Praze mění. Podomek se už od něj nehnul. Stál za ním jako stín. Pak se s ním vydal na Kozí plácek, kde byla hlavní loterie. No, tohle jsem nikdy neviděl. No, pochopitelně jsi to nikdy neviděl, tak už nikdy neuvidíš. Každý mu netypuje nebožka teta ženinýho táty, haha. No, tak si představte, pane, místo 4, kdybyste takhle byl bejval, měl 3, místo 15, 14, no zkrátka, každý číslo o 1 menší, tak jste bral, moment, já se kouknu, jojo, 114 tisíc zlatých. No a kolik beru takhle? Zatvrzele se ptá Loudal. Takhle? No, jak vám to mám říct? Já to řeknu slušně, jo? Nic. To je podvod! Podvod, já měl tutovku! Vy zloděj, já měl tutovku! Okradli jste mě! Hlásím jednoho podvodníka a anarchistu. Vylákal nocleh a litr kmínky, dodal Podomek. No, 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 tak to si prošetříme. Lou
Koudala by nedělal ostudu ženě a obci. Povídá, že se jmenuje Jan Choděra a že je z Mochova. Ani nevěděl, jak ho to napadlo. No, vy přece nejste anarchista, pane Choděra. A jestli je to náboženství, tak já jsem katolík. No, to jsem si myslel. Já jsem rolník. No jo. Já jsem si to myslel. A vy rád kmínku? Mám po ní sny. A to jí musíte mít litr na dluh, pane Choděro? Co tu vůbec v Praze pohledáváte? Ven s tím. Loudal se přiznal, jak spoléhal, že zbohatne hlavní výhrou a jak ho ta Numírka a konečně i Nebožka, teta ženinýho táty, jak ho vypekli. Přiznal, že si teďka rady neví a co prej by mu tedy poradil pan komisař. No, jen jsem vás vomrch, tak jsem si řekl, že nejste, zač vás mají. Osmahlý tváře, víte? Osmahlej týl a bílý čelo, to vypadá skoro vždycky na sedláka, pane Choděro. Podvodníci mají ve vlasech pomádu. A anarchisti jsou neholení a rozsuchaní. Konečně, podívejte, máte pěkný zánovní šaty, klobouky, boty. Zavoláme pana Mankovice, odvedle to je vetešník. On vám to vymění za něco, no, lacinějšího, aby vám mohl doplatit, ne? On vám doplatí, vy z toho zarovnáte tu sekeru za nocleh a za tu kořalku a můžete jechat k mamince, no, tak co vy na to? Loudal vypadal ve veteši od Mojše Mankovice všelijak, ale zaplatil dluh a ještě mu zbylo na osobáček třetí třídou. A na sny nedejte, pane Choděra. Zrovna dneska jsem měl sen, a ne po kmínce, tady, po tomhle černým pivu, že jsem byl dirigentem v opeře a že v první řadě seděl nějakej, jo, Loudal z Raděčic. Všichni se vám na něj dívali kukátkama, protože našel ve své chalupě pod pecí pokladno. Kdybych byl jako vy, pane Choděra, tak bych hledal Raděčice a Loudala a já nevím, Bůh sám ví, co ještě, ne? Sen je sen, probudíš se jeden, no, tak šťastnou cestu, pane Choděro. No, a co ty na to? Sny si mi hatila. Hánila si Mojžišovou kmínku. Abych prej radši střechu spravoval a okopával brambory. Vidíš, co si mohla zavinit? No už nebreč. Druhého dne odešli z chalupy. S nikým se nerozloučili. V Raděticích se dodnes povídá, že Loudalovi zmizeli z povrchu zemského. Vůbec to není pravda. Koupili si vinohrad u Karlštejna a založili vinice v Loděnicích. Nakonec bych vám rád pověděl něco o tom, co je toto finfárum. Jestli si někdo z vás myslel, že to nic není, pak se ošklivě mýlil. Až jednou takhle budete mít čas a nebudete mít opravdu nic na práci, vyjďte si na výlet do Nejde dále. V Nejde dále je náves, ale ta náves to není taková prázdná náves, jako bývá na vesnicích. To je vlastně jeden jediný veliký pomník.
to všecko je jako z kamene vytesané a pod tím je z květin vysázený nápis, který se čte Fimfarum. Fimfarum. Hned za pomníkem je kovárna. A v té kovárně to všecko začalo. Před dávnými lety tam bydlel kovář. A ten kovář měl ženu a ta žena byla mladá a velice hezká. Tenkrát vesnice nejde dál, patřila ještě knížeti pánu, kterému spravoval celý majetek jeho první lokaj. Mladá, hezká, ale hloupá ženská někdy nepozná, v čem je čeho cena. A tak si ta kovářka za zády svého muže začala s tím vyfintěným prvním lokajem. A jak to tak na světě bývá, čím víc se ta kovářka s tím prvním lokajem milovala, tím víc jí ten kovář stál v cestě. Jak to zaonačit, aby kovář nebyl? Nech to na mě. Ten kovář jasnosti má takové divné řeči. Tak všechno kritizuje. Nic mu není recht. Má takové divné myšlení vašnosti, totiž jasnosti. Zkrátka dobře, měl by se nějak preventivně potrestat. No když to říká on, náš věrný první lokaj, tak toho kováře potrestáme. Třeba, aby za jednu noc ukoval řetěz, kterým by se dal zámek vaší jasnosti třikrát obtočit. No, do rána to neudělá a bude za trest viset. Já, velice dobré a velice vtipné. No tak to sepsali, opatřili pečetí a první lokaj s tím uháněl ke kováři. Náš kovář vzal tušku a papír, kouk se, kolik má materiálu, pak si to spočítal a viděl, že ten úkol je nemožný, že řetěz do rána ukovat nemůže. Jo. Pojďte. A tak se svými starostmi svěřil své ženě. Co prý by mu radila? Jak z toho ven? To se ještě ptáš. Jak z toho ven? No, než by tě veřejně oběsili, než bys takovou veřejnou ostudu své ženě udělal, tady máš provaz, jdi do lesa, oběs se sám. Když to má být můj osud, vochlup dřív, anebo vochlup pozdějc. Co to tady je? A proti kováři stojí nádlesník, kterého tu v okolí nikdy neviděl. A hned se pustil do kováře. No, cože on si vlastně myslí? Cože to by bylo za les tady, kde by visel vysatec? Co pak se lidi sebevražděj? Jenom proto, že hned nemají úspěch? Aby to tak byl čert. To je dost, že jsi to poznal. A když už to víš, tak ti taky povím, proč jsem se tě ujmul. Máme v pekle plný kotle takových slabochů, jako seš ty. Pro tebe už kotel žádnej nemám. To ti rozčistím řetězem pomůžu. No, teď abych tě rozesmál.
No, ne, že by se to kováři moc líbilo, ale smát se musel. A smál se ještě celý týden, když viděl, jak se první lokaj divil, že ten řetěz do rána přece ukoval. A kníže pán mu dokonce poslal 1000 dukát. Kovář se jasnosti holedbá, že všechno dokáže, že by se jeho jasnost kníže pán sám od něj mohl učit. Já? A tudle prej ho někdo viděl, ani to nechci říct jasnosti, jak si před zámkem odplivnul. No zkrátka dobře, ještě toho dne první lokaj četl kováři divnou objednávku. Za jednu noc kovář vodu z řeky do zámeckého parku přemístí. Za to obdrží 1000 dukátů. Nesplní-li, dostane provaz. Bim ho. Kovář se zasmušil. Ale kovářka se radovala. Zítra budu doma, hola, hej. A když se jí kovář o radu ptal, dala mu ji. Než veřejnou ostudu, ať si kámen kolem krku uváže, jde se utopit. Víte, mužský, to je divnej národ. Když věří své ženě, tak neprokouknou, co by každý jiný osel prokouk. Ach jo, jak se vtedy co to je. Jo, ten byl dobrý. Ach, napojď. Co? Je! Co pa tu hledáš? Proč pa radši nejdeš na pivo? Pro pána. Pro pána, volí čochtan. To mi ještě schází. Ahoj! Ať je to... Jo! Yeah. Počkej, počkej, neutíkej. Tak koukej, jestli se chceš utopit, tak jinde. Já dušičky pod hrdinskou už dávno nedávám. A abys mi tu nafouknutej utopenec pořád se rejdil, na to už nemám žaludek. A co tě to tak popadlo? Mladej, silnej. A svět tě netěší. Yeah. Inu, těšil by, kdyby... No, kdyby co? No, kovář se tedy Čochtanovi svěřil. Dám zase to. Podívejme se tak vodu z řeky do parku. Za jednu noc nanosit safra, safra. To je nějaká tvrdá norma. No ale když už ti čert pomohl, tak to ti vodník musí pomoct taky. Resl sem a resl tam. Hele, vlez si mě tadyhle na záda. No, musíme proti proudu tamhle k horním mlejnu. Hele,
dávej pozor. Já teďka jdu tamhle dolů zacpat šlajsnu a nadzdvihnu jez. Až na tebe zahoukám, ty vytáhneš tohle stavidlo a pak utíkej, utíkej, ale rychle. Až voda se přeleje a poteče rovnou do zámeckého parku. Jo. To je ono, co? No. Ať se neulousáš. Jeho jasnost už byla stará jasnost. A už jí to v hlavě povážlivě kornatělo. Toho ten první lokaj uměl využít. Ten kovář neví, co by roupama dělal jasnosti. On sice umí kovat, ano, ano. On sice umí přelejt vodu z řeky do parku, ano, ano. On umí moc, ale jasnosti on za to moc vydělává. To kazí v nejde dál morálku. Ale. No ale jak ho ale potrestáme, když všecko umí. A ještě nakonec mě to zase bude stát peníze. Fimfárum jasnosti. Fimfárum ale neopatří. Co to je? Fimfárum. No právě, že nic jasnosti. Ani já nevím, co to je fimfárum. Takže ať přinese, co přinese, můžeme říct, že to fimfárum není a pověsíme ho. Blá. On má ale nápadný fimfárum, šmik a bude vyset. Chudák kovář prolistoval všecky slovníky cizích slov. Ale depak flagelanta i flažolet to našel, ale fimfárum nikde. A když si ženě postěžoval, no, tak však víte, co mu řekla. Tohle nepřinese samo sebou, tak ať si veme pušku a ať se radši jde do lesa a zastřelit sám, než aby byla ostuda s popravou. To už ale kovářovi to začalo vrtat hlavou. Obvěsit mě poslala, utopit mě radila a teď mi dává flintu. V hlavě se mu to kutálilo sem a tam, až došel k řece. Tiše, tiše, řekou proudí láska. Chceš mi něco? Fimfárum chci. Fimfárum? No co by to mohlo být, to neznám. To mě samotného zajímá. Čerti vědí, co to může být. No vidíš. Když čerti, tak čerti. Ty jednoho znáš, tak se ho zeptej. A kde ho najdu? No, počkej, jestli dnes pátek,
tak hraje v tom zříceným mlejně mariáš s těma strašidlama, co tam mají službu. A poněvadž pátek byl, to vás tam čerta našel. Ty farum, ti dát mohu, ale nikoliv zadarmo. Dáš mě za to fimpárum, počkej, 3 zlé duše mi dáš. Platí? Já potřebuju 3 exempláře do pekla na výstavu pro dorost. 3 zlé duše? Tolik zlých lidí neznám. Protože jsi idealista. A já si je vyberu, až je poznáš. Tak co, platí? Platí. Tak pozor. Tohle to je fimfárum. Je jenom jedno na světě, čili unikát. Pak podívej se, vezmeš fimfárum a takhle jim švihneš. A všecko, co se hýbe, stuhne a znehybní jako na obrázku. Co to? Takhle. Nehne se to, dokud nešvihneš po druhé, to si pamatuj. A teď běž domů a tiše vylez na půdu na ceknici. Jo. Ale tu pušku tady ne, tu sebou domů neber. Jakmile uslyšíš svou pušku štěknout, koukni se dírou od suku dolů do ceknice. Jo. Tak si myslím, že to fimfárum budeš moc hned vyzkoušet. Dneska daří, konečně je po kováři. Tak vy takhle, za mými zády. Tak teda jo. A tu máš, tu máš. A to je ještě jedno, aby ti to nepomáhla, to by přesadit. Pys, utop se, zase se. Matka mladé kovářky držela dceři a Lokajovi palce. Tak se pustila do kováře a chtěla párek bránit. Bobo zatracená, jak chceš. A tak je obživlé hnal před sebou, aby je ukázal celé vesnici pro výstranu. Jenže na návsi málem by je byl ztratil. Tam se to najednou všechno srazilo a semlelo. Já!
No to se ví, celá vesnice se seběhla, ale také, kde se vzal, tu se vzal pan nádlesný, o kterém jenom kovář věděl, že je čert. Odvedl si takhle kováře do kovárny a že si jde pro honorář za fimfárum, že prej si vybral ty tři zlé duše, toho lokaje, kovářku a paní tchýni. Aby kovář švihnul a on, že už se postará, že už si je odvede. Trestat to můžu, pomyslel si kovář. Ale na duši právo nemám. Nikdo nemá právo na lidskou duši. Ne! Viděl, hodil si ranec přes rameno a pěkně tiše zadem přes zahrádku kolem Čochtanovy vrby do lesa. A už ho nikdy nikdo neviděl. Alespoň ne v nejde dáli, ale byl prej viděnej na Milevsku. Prej se tam oženil s docela hodnou ženskou a ta prej složila písničku, která se dodnes na Milevsku zpívá. Lepší jeden kováříček umouněný, nežli jeden lokajíček premovaný. Kovaříček jde do díla, lokajíček po pokoji kosti sbírá. Mm-hmm.